Některé verze vozu Renault Talisman jsou vybaveny funkcí světel pro jízdu v zatáčkách. Když jsou v noci použity ukazatele směru, mlhové světlo na příslušné straně se rozsvítí, aby se tak rozšířil úhel výhledu řidiče. Mlhové světlo se rozsvítí také v případě, když je volant natočen při rychlosti menší než 40 km/h.